Já vás zdravím, Adam Ružička tady. Vítám vás u dnešního webináře, kde jsme vlastně společně s Upgatem dali dokupy vlastně představení našeho projektu, jak to funguje a jak jsme spojili společné síly, abyste mohli vlastně krásně propojit svůj e-shop do mobilní aplikace. Jdeme na to. Projekt Upku je projekt, který vlastně umožňuje jakémukoliv majiteli e-shopu či webové stránky nebo webové aplikace mít vlastní aplikaci bez nákladů. Tím bez nákladů myslím to, že opravdu aplikace vás nemusí stát 100 000 korun k tomu, abyste mohli fungovat na Google Play a App Store pod vaší vlastní aplikací. Dá se aplikace vyzkoušet na 30 dní zcela zdarma, což je skvělý v tom, že vlastně nic neplatíte, dokud si tu aplikaci opravdu nevyzkoušíte a nezjistíte, jestli pro vás má nebo nemá smysl. Aplikace je samozřejmě přímo pod vaším jménem, pod vaší značkou a žádné apkuj nikde nefiguruje. Postavili jsme nějaké know-how na té technologii a museli jsme vlastně vyvinout poprvé tu technologii tak, aby byla použitelná vlastně replikovatelně a abyste vlastně potom už mohli, že někdo vám řekněme vyšlapal tu cestičku a vy byste pak už mohli jenom úročit z toho, že se to vyšlapalo a nemusíte platit znovu někomu celý vývoj. Takže my jsme tu aplikaci opravdu poprvé museli vyvinout za několik set tisíc korun, celkově ten systém jak funguje, ale nyní to teda funguje tak, že vlastně když jsme tomu Davidovi přidali tu aplikaci, tak on ji dostal na Google Play a App Store pod svojí značkou a normálně na ní mohl fungovat. My díky tomu, že jsme to vytvořili takhle, tak jsme potom věděli, že můžeme takhle pomoct i dalším právě e-shopům a dalším majitelům, kteří taky by chtěli zkusit, jak je to mít aplikaci, chtěli by zkusit mít ty výhody, ale nechtějí investovat 100 000 korun. Takže jak to celkově vlastně funguje? Funguje to tak, že my vám jsme schopni v té technologii napojit jo, tady vidím už dotazy, že tady píšete. Děkuju, jenom chci říct, k dotazům se dostanu hned, jakmile řeknu nějaké věci, co tu mám napsané v bodech, abych na ně nezapomněl a potom si teda vrátíme k vašim dotazům a zodpovíme si je, co by vás zajímalo. Takže když si teda řekneme, co od nás můžete dostat, asi na začátek, ať vůbec jako pochopíte, co od nás můžete dostat, tak vlastně my vám jsme schopni z vašeho webu nebo z vaší aplikace, z vaší webové aplikace nebo z vašeho e-shopu jsme schopni vytvořit aplikaci na Apple a Android přímo pod vaší ikonkou. Jo, takže opravdu si vás lidi budou moct najít pod vaším jménem, bez žádného apkuj, přímo na Google Play a App Store. Aplikaci si budou moci stáhnout a s tou staženou aplikací pak normálně fungovat, přijímat notifikace, budete tam mít vlastně spodní nativní lištu a vlastně ta aplikace bude vypadat stejně jako ten web, mobilní verzi. Což je skvělý v tom, že vlastně vy, když potom platíte, řekněme, nějaké aktualizace, které děláte na té webové aplikaci nebo na tom webu, tak je neplatíte jednou na Apple, jednou na Androidu a jednou u vás na webu. Ale platíte to jenom na tom webu a my jsme to napojili vlastně na tu naši technologii tak chytře, že vlastně veškeré aktualizace, co vy tam dodáte nebo přidáte, tak se automaticky při dalším načtení aplikace znovu zobrazí. Takže takhle stejně to funguje s položkama. Pokud máte sezónní položky, pak je vypínáte nebo zapínáte, tak vlastně to se postupně hned aktualizuje a při každém zapnutí vidí uživatel vždycky aktuální aplikaci. Jo? Takže nejenom, že se vám sníží vývoj, jako náklady na vývoj -2, protože vlastně ty dvě věci nemusíte vůbec řešit, ale zároveň se vám ulehčí i čas, že vlastně máte všechno na jednom místě a jednou něco upravíte a propojí se vám to i s aplikacema. Takže v tomhle je ta síla. Potom vlastně, pokud se bavíme o tom, co ještě od nás dostanete, tak obecně je to, když to shrnu, možnost vyzkoušet si mi vlastní mobilní aplikaci na Apple a Android, plnohodnotně, jak má třeba Alza, tak, abyste nemuseli platit 100 000 korun. To je prostě gro vlastně všeho.
Jo, často se stává, že vlastně Google a Apple vydává různé podmínky, nějaké regule, nějaké věci, aby vám nesmazali aplikaci a my se o to musíme starat. Takže nebojte se, v rámci naší spolupráce se o to staráme my. My hlídáme, aby aplikace na Apple a Androidu splňovala veškeré podmínky a náležitosti. Za váma tohle vůbec nejde, takže můžete být úplně v klidu. Nebude se vás to týkat, abyste se museli starat, že máte ještě další starost navíc. Tam to určitě o tomhle není. Zároveň taky vlastně další aktualizace v systému, ať už se bavíme o nějakých funkcích potom dále, co bychom chtěli rozvíjet, tak vlastně to všechno už je v rámci naší spolupráce, v rámci toho měsíčního paušálu, který vám potom na konci řeknu, tak vlastně to už je všechno v jednom. Ano, děkuju, zdravím Tome, hezký den, hezký večer. Romane, taky vás zdravím, děkuju, že jste přišli, děkuju, že jste tady. Já to, co jsem říkal na začátku, tak pak ještě zopakuju, jenom nějak v krátkosti, ale když tak z tohohle webináře bude potom záznam, takže se můžete na ten webinář potom v klidu podívat i zpětně, kdybyste chtěli ty informace, co jsem na začátku už říkal. Co se majiteli e-shopu otevře za možnosti, tak nebo takhle, co vlastně získáte tím, že budete mít vlastní mobilní aplikaci. Tak v prvé řadě získáte působnost na Google Play a App Store, takže si vás lidi budou moci dohledat. Za druhé si budou vás lidi moci stáhnout a budou vás mít moci v telefonu, tím pádem nebudete muset řešit vůbec vlastně, jak máte newslettery, jo? Že třeba vlastně chodí newslettery, tak vy takhle budete poslat notifikace a těm lidem to bude cinkat jako normálně ty notifikace s tou ikonkou. Když na tu notifikaci kliknete, tak vás to odkáže hned do té aplikace. Tak tohle získáváte, tuhle možnost, takže vy vlastně můžete v jednu chvíli všem vašim lidem, co mají aplikaci, poslat nějakou informaci a víte, že tu informaci dostanou. Jo, to je nějak e-mail, kde prostě to skončí buď ve spamu, nebo to lidi ignorují, protože toho chodí hodně. Když se bavím o těch notifikacích, jak s nima pracovat, tak ono opravdu je dobré brát tu aplikaci jako marketingový nástroj a nejenom jako nice to have věc, hele, mám apku, je to super. Jako ano, je to super, ale vlastně k čemu vám to je, když s tím nepracujete, jo. Řeknu vám určitě k tomu to, že představa, že mám apku a budu lidem psát a spamovat je o tom, že mají slevu, že můžou utrácet za tohle, nebo že máte tady tohle zdarma, nebo to je prostě spíš spam. Ono obecně je lepší opravdu těm lidem jenom posílat, jako udělat z toho takový chytrý informativní nástroj. Třeba máme novou kolekci, nebo připravili jsme si nová týdenní menu, jo, na jídlo třeba. Nebo víte, že něco, nebo právě pro vás máme něco, nebo stíháme rozvážet do Vánoc, jo? Nějak jako sdělení, kdy člověk by musel složitěji na váš web a hledat, co jste mu chtěli říct a takhle to ten člověk vlastně jako dostane od vás naservírované a proto pro něho důvod tu aplikaci vlastně mít a využívat. Takže tohle jsem vám chtěl určitě taky říct, jakože k čemu ta apka je a vlastně v čem je dobrá. Potom samozřejmě určitě propojení s analytikou, jo, vy vlastně díky tomu, že to máte propojené s e-shopem, tak tam určitě měříte něco přes Google Analytics, Google Tag Managery nebo další věci, tak ty data jsme schopni i vlastně propojit s tou aplikací, tím pádem víte, kolik lidí na aplikaci co jak dělá, co dávají do košíku, kolik z nich dokončuje, nedokončuje. Ty všechny data jako z toho e-shopu, pokud to měříte, tak my jsme schopni vám napojit. Jo, to tam, ta funkce tam normálně zůstává a dokonce jde krásně vidět, odkud ten člověk šel, jestli šel z Apple nebo šel právě z Androidu. Takže ono to je dobrý, třeba když chcete i vidět, kolik uživatelů je aktuálně aktivních, jo, na daných zařízeních. To taky můžete sledovat. Říkám, tohle všechno se dá napojit, ale to už není náš nástroj, to je zase nástroj Google Play, nástroj Google Tag Manager a analytiky, ale to určitě vy, kteří to využíváte, tak víte. Teď bych vám asi jako mohl možná lépe ještě popsat, jak ta technologie funguje, protože je pravda, že vlastně spoustu z vás na začátku tady jako to nemuselo slyšet nebo zachytit a možná jsem to neříkal, tak ještě to zopakuju, že ta technologie funguje tak, že vám napojí celý e-shop a web do aplikace pro vás, přímo do telefonu, kterou vlastně máte na Google Play a App Store, kterou si můžete normálně stáhnout.
ta aplikace se vytváří, že vy nám pošlete vlastně formulář, kde po vás chceme jenom, jak se má aplikace jmenovat, jaký tam máme použít popisek, nějaké fotky a případně ikonku, jo, nebo logo vaše. Naši grafici potom zpracují vlastně grafickou prezentaci, jak by to mělo vypadat. Já vám tady vlastně můžu ji ukázat potom, jak ta prezentace vypadá. Takže v té aplikaci jde vidět krásně vlastně, jak by to vypadalo, ten váš e-shop nebo ta webová aplikace v telefonu. Vidíme tady, jak vlastně se třeba liší od ostatních, jak ten váš design vlastně tam do toho zapadá pěkně do toho konceptu. Vidíme tady nějaké náhledy a hlavně, co je důležité, tak vy jste schopni, naši grafici vám připraví i ikonku ve vašem designu, tak abyste si mohli vybrat, která se vám líbí. Samozřejmě, kdyby se vám nelíbila ani jedna, můžete nám potom napsat, že se vám nelíbí. Každopádně, pokud se vám nějaká líbí, třeba tahle, tak vy potom ten design nám tady jednoduše schválíte, nebo nám ho neschválíte a napíšete poznámky, co se vám tam nelíbí. My to pak zapracujeme a naši grafici vám to pošlou znovu. Opakuju, tohle je čistě zcela zdarma a opravdu my si za to nic takhle nebereme, děláme to prostě v rámci té spolupráce, abyste věděli, co vás čeká a za co pak v budoucnu vlastně budete platit. Takže budete mít připravenou aplikaci, budete mít připravený design, bude schválený, v tu chvíli se to dává našim programátorům, aby se vlastně postarali o celkovou tu aplikaci, aby tam vytvořili vlastně ten záznam na Google Play a App Store. Jakmile je aplikace zbuilděná, posílá se do Google Play a App Store a čeká se vlastně na schválení. Takže jednoduše, pokud Google Play a App Store nemají problém, do 10 dnů, 14 dnů máte většinou aplikaci hotovou a můžete fungovat. V tu chvíli se vám počítá i ten triál zdarma, protože vlastně každý zákazník, kdo u nás využije aplikaci, tak má 30 dní zcela zdarma a je to o tom, abyste si vlastně bez nákladu mohli tu aplikaci zcela vyzkoušet. Platí to samozřejmě pro prvních 100 klientů. My se snažíme vlastně taky jako nový projekt tady prosadit nějakou myšlenku a nápad, takže budeme rádi za to, když nás taky podpoříte. Mezi první 100 klienty samozřejmě máte i lepší cenu a jsme si blíž, protože samozřejmě společně to nějak komunitně i vyvíjíme. Chci říct, že vám prostě nasloucháme a pokud pro nás máte nějaké nápady, co byste v té aplikaci uvítali, čím byste to chtěli zlepšit, tak jsme rádi za inspiraci, kterou bychom do toho systému mohli přidat. Jakmile máte vlastně tu aplikaci hotovou, vyzkoušeli jste se ji, tak my vám vlastně k tomu nasdílíme ještě náš admin panel, ten vám taky můžu ukázat, ten vlastně potom vypadá tímto způsobem, když vám tady ukážu, že dám teda, že se chci přihlásit do adminu, tak vlastně já se tady můžu přihlásit a můžu přímo krásně z toho admin panelu ovládat celou aplikaci. Zatím tam máme jenom základní věci, jeden QR kód, jeden chytrý QR kód, tak abyste nemuseli mít jeden pro Apple a jeden pro Android, protože to je samozřejmě složitý. Pak ještě představa, že byste to, nedej bože, pak tu aplikaci nechtěli, dáte to na auto, dáte to všude a pak představa, že znovu reinvestujete do vlastně rebrandingu, je zbytečně vyhození peněz, takže my jsme udělali chytrý QR kód, který jde odkazovat na jakoukoliv URL adresu. V našem případě to odkazuje na adresu aplikace. A podle té aplikace potom se rozdělujete, jestli jste Apple nebo Android, na stažení Google Play a na stažení App Store. Do příštího roku, nebo během příštího roku, během prvního kvartálu tady ještě přibydou určitě statistiky a ten admin bude mít více funkcí, protože už první klienti, které vlastně máme, je jich tuším něco okolo 20 těch lidí, co už mají aplikaci od nás, tak vlastně už nám řekli nějaké požadavky, co by tam chtěli změnit, že bych třeba chtěli vidět, kolik lidí si stáhlo danou aplikaci v daný čas, na daný den, nebo kolik lidí si ji odinstalovalo, tak to my vlastně vám chceme poskytnout. Zároveň tady máme taky možnost posílat notifikace. Notifikace jde posílat i se smajlíkama a notifikace si můžete i plánovat. Takže vlastně si napíšete název notifikace, jestli to chcete naplánovat nebo poslat i hned. Můžete tady dát odkaz na webovou stránku, takže pokud chcete v té notifikaci říct, máme novou sekci na boty a teď tam budete mít prostě odkaz na boty, tak když lidi kliknou na tu notifikaci, tak se jim otevřou přímo konkrétně ta sekce s těma botama. Takže tohle je taky skvělý a vlastně můžete tam i popsat do popisku, co chcete těm lidem a můžete tam nahrát si třeba i vlastní smajlíky, abyste to trošku personalizovali, jak vlastně potřebujete, jakou emoci ta notifikace má nést. Takže tohle máte vlastně potom od nás k dispozici, odkud to můžete ovládat. Do budoucna potom plánujeme to propojit i samozřejmě nějak s Upgates, tak abyste to mohli
ovládat přímo třeba i od Upgateu na napojení na třeba nějaké notifikace k objednávkám a podobně. Je tam toho hodně, co tam jde udělat, ale samozřejmě je to postupný vývoj a věřím, že když o aplikaci bude zájem a hodně lidí nás podpoří, tak ten vývoj bude o to rychlejší, protože budeme mít, řekněme si rovnou, budget na další programátory, které budeme moci do toho zainteresovat, aby nám pomohli. Takže tohle by jenom bylo k tomu, co a jak tomu od nás dostanete, jak to vlastně probíhá potom, když se u nás zaregistrujete, nebo když jako u nás poptáte tu aplikaci. Mám tam vlastně i formulář na webu, když ho vyplníte, tak vám přijde e-mail, kde budete mít podrobně napsané, co nám máte dodat. Takže stačí opravdu na naše stránky www.apkuj.cz, tam si kliknete na chci aplikaci a dole v kolonce zadáte e-mail, adresu a telefonní číslo a vlastně dáte odeslat. V tu chvíli už můžete aplikaci mít. Asi, co bych vám takhle ještě řekl nakonec, tak my jsme v rámci Upgates pro vás domluvili speciální slevu a speciální odměnu. To znamená, že můžete vlastně, poděkujte určitě Upgateu za tohle, protože většinou spolupráce chtějí procenta vlastně mít od nás z toho, jako co vlastně aplikace stojí, což je 1840 korun měsíčně, tak to je vlastně jediná částka, co vás to stojí. Tak Upgates nám řekl, ne, my nechceme provizi pro nás, dejte to radši jako slevu našim zákazníkům. Takže vám říkám rovnou, že vy máte u Upgateu možnost mít o 30% navždy aplikaci levnější než ostatní klienti. Takže tohle jenom chci říct ještě jednou, děkuji Upgateu za hezký přístup, který se jen tak často nevidí a hlavně vy jim poděkujte, protože vlastně hlavně to je ušetření financí pro vás, abyste vlastně tuhle aplikaci mohli využívat. Takže tohle asi bude všechno k našemu představení. Já tady vidím ještě vaše otázky, takže na ně teďka zodpovíme a vám ostatním, kteří jste tohle sledovali a už nechcete čekat na otázky, tak přeju krásný den, krásné prožití vánočních svátků, hlavně v pohodě a odpočiňte si, bylo to náročné, tahle sezona byla docela velká za mě a budeme se případně těšit na vzájemnou spolupráci. Máte to vlastně ve finále jednoduché. Kdo to neskusí, tak neví, o čem to je a když to zkusíte, tak za to nic nedáte. Ať se vám daří, mějte se krásně a naschledanou. Tak a s váma jdu teda ještě tady na ty vaše otázky. Takže co jste si tady pro nás připravili pěkného?